Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Věříte, že osud řídí naše životy? Nebo si myslíte, že něco takového jako osud neexistuje? Autor našeho článku se přiklání k první variantě. Pokud patříte tedy mezi takzvané fatalisty, doporučuji vám přečíst si náš článek. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.